Krásné úvodní slovo, já bych vám chtěl popřát všechno nejlepší do nového školního roku. A do něj úspěšně vstoupíte, ať máte pěkné známky a ať se vám daří samozřejmě ve sportu, ve fotbale, jste zdraví a celkově za klub vám přejeme hodně štěstí. Já bych vám taky chtěl popřát, ať se vám daří ve škole, ve sportu a v životě, ať jste spokojení a zvládněte tady. Já už taky jenom připojím, ať se vám daří jak po té sportovní stránce, tak i po té školní. Ať se v budoucnu vydáte dráhou, kterou chcete, a ať se vám celkově v životě daří.